Ahoj, tam tě u dalšího videa. Dneska to bude o mnohočlenech a budeme se zabývat úpravou mnohočlenů s jednodušením výrazů, kde jsou závorky. Takže budeme odstraňovat závorky. Připomínám, že pokud je před závorkou plus, nic se neděje, závorku odstraníme jednoduše tím, že opíšeme včetně znamínek všechny ty členy. Takže plus znamená opiš. Pokud je před závorkou minus, znamená, znamená to změní. Tyhle dvě pravidla potřebujeme pro to, aby jsme odstranili závorky. Tak, jdeme na to. Za prvý máme tady takovýhle výraz se závorkami. Tady před závorkou první vlastně plus, v závorce před pěti třetinami je také plus, tady už jsou minusy, takže můžeme odstraňovat. že před závorkou plus znamená to opiš se znamínky Takže plus 5 třetin x minus 3 pětiny. Před závorkou je minus, znamená to změň znamenka, Takže minus 1 třetina bude plus 1 třetina x minus 2 pětiny plus 2 pětiny. Pokračujeme před třetí závorku je minus, říká nám změň znamenka, že minus 2x bude plus 2x a plus 1 bude minus 1 rovná se. Pokud se nám celý ten výraz nevejde na tady na ten konec, tak doporučuji to psát rovnou na další řádku, necpat to tam, neroztrhávat to. Tak, teď v tom dalším kroku sčítat a počítat můžeme mocně ne, pouze se stejným základem a se stejným exponentem. Tady je x, tady je x, tady je x. Takže tyhle jednočleny patří k sobě, k růžku, to je s těmi znamínky. je třeba na to nezapomenout. Tak, ten další výpočet, že to z paměti asi nespočítáme, budu používat tadyhle tu plochu po pravé straně na pomocné výpočty. Takže si vypíšu včetně těch znamínek to, co jsem zakrůškoval, tam, kde máme tu mocninu x. Takže plus 5 třetin plus 1 třetina plus 2 rovná se. 5 třetin plus 1 třetina je plus 5 plus 1, 6 třetin plus 2 rovná se. 6 třetin, 6 děleno 3 je 2 plus 2 rovná se a 2 plus 2 je 4. Takže. Vyšlo nám 4x, 4x, a rovnou si tedy škrtnu, s čím jsem, s jakými jednočleny jsem počítal. Tohle už jsem zřešil. Teď už mi tam zbylo bez x, jenom ty absolutní členy, takže znovu tady po straně si je s, tam dohromady minus 3 pětiny plus 2 pětiny minus 1 tak nám to hezky nevejde ty dva zlomky k sobě, takže to uvedeme na společného jmenovatele. Ten bude 5, když tady budeme mít minus 1 je jednina. Takže minus 3, 5 děleno 5 je 1 krát plus 2 je plus 2, 5 děleno 1 je 5 krát minus 1 je minus 5. Pravili jsme na společného jmenovatele. Tady mám tři čísla, tam si k sobě kladný, plus 2, minus 3, minus 5 je minus 8. Různá znamenka, znamenko podle většího čísla odečtu, 8 bez 2, 6 pětin. U nás je tedy minus 6 pětin, kud bychom chtěli, protože to je zlomek větší než 1, můžeme i napsat smíšené číslo minus 1 a 1 pětina. Oba výsledky jsou správný. Tak, to jsme dali dohromady ty absolutní členy. Minus 6 pětin, tohle by byl výsledek 4x minus 6 pětin, pokud bychom to upravili na to smíšené číslo minus 1 a 1 pětina, i tohle by se mohlo objevit ve výsledcích. Hotovo. A druhý příklad, opět je tady závorka, před kterou je plus, to plus nám říká, opiš to i se znamínky, když budeš odstraňovat závorku. Takže tady je hodně opisování, se tím moc nezdržujeme a opisujem, ale opisujem to tak, aby jsme tam neudělali chyby, takže si to hlídáme, aby to nebylo na úkor přesnosti, ta rychlost. Tak u závorky opíšu tak, jak je to s těmi znamínky. Takže minus 7 8 p na třetí plus 5 čtvrtin p na druhou minus jedna polovina p minus 3 čtvrtiny rovná se. Odstraněli jsme závorku a hledáme, co k sobě bude patřit. Mám tu mocniny P na třetí, P na druhou P, P na třetí, P na druhou P, na prvou myšlenou. K sobě tedy bude patřit. A protože to rovnou ten výsledek můžeme řadit se stupně podle abecedy ne, neřešíme, protože tu je jenom ta, ten základ P, ale první bude mocnina třetí, pak druhá, pak první a nakonec budou ty absolutní členy. Takže teď si kružku to, co bude první, a to je ta mocnina, třetí mocnina proměná P. Takže minus 5 osmin P na třetí, hledám tady a tyhle dvě patří k sobě. Ten pomocný výpočet si udělám zase tady po straně, je to minus 5 8 minus 7 osmin, ten, zás, ten jmenovatel je tam společný, takže tu mám minus 5 minus 7, stejná znamenka, znamenko opíšu čísla, sečtu, mám tu 12 8, rovnou to převedu do základní, upravím do základního tvaru, můžu krátit 4, 12 děleno 4, 3, 8 děleno 4, 2, minus 3 poloviny, nebo taky to může být minus 1 a 1 polovina ve smíšeném číslu. Takže jsme našli ten koeficient, který patří k té třetí mocnině proměné P. A je to minus 3 poloviny P na třetí. Vyřešil jsem tyto dva jednočleny škrtnuje, aby jsem nám nezahrnul třeba po druhé. Hledám, co bude teď patřit k sobě. Teď jsme vyřešili P na třetí, takže P na druhou, P na druhou, další P na druhou tu není. Po straně si vypočítám minus 3 čtvrtiny plus pět čtvrtin společného jmenovatele tam mám minus 3 plus 5 rovná se různá znamenka, znamenko podle většího čísla odečtu 5 bez 3 2 to jde ještě vykrátit dvěmi výsledek je plus 1 polovina je to koeficient, který patří k tomu P na druhou mám to tady zakruškované takže včetně znaménka plus 1 polovina A opíšu tam tu mocninu P na druhou škrtnu, co jsem teď řešil, a jdu na další. A to je P na prvou, P na prvou. Zakroužkuju si, nebo můžu potrhávat. Ale snažím se mít v tom přehled, abych tam něco nevynechal, nebo nezapočítal dvakrát. Takže si vypočítáme ty koeficienty, kolik dají dohromady, plus 7 šest minus jedna polovina. Společný jmenovatel je 6 děleno 6. 1 krát 7 je plus 7. 6 děleno 2 je 3 krát minus 1 je minus 3. Různá znaménka, znaménko podle většího čísla odečtu. 7 bez 3, 4 šestiny. To jde převést do úpravy, do základního tvaru. Po krácení dvěma nám zůstane 2 třetiny. Plus 2 třetiny vyšel ten koeficient proměné P. Takže plus dvě třetiny P na prvou. Škrtnu, s čím jsem teď počítal. A zůstaly nám tam absolutní členy plus jedna polovina minus tři čtvrtiny. Takže po straně si zase spočítám, kolik to je. Plus jedna polovina minus tři čtvrtiny rovná se společným jmenovatel 4 čtyři děleno dvěma dvakrát plus jedna 2, 4 děleno 4 1 krát minus 3 minus 3. Různá znamenka, znamenko podle většího čísla odečtu 3 minus 2 je 1 čtvrtina. Takže ten absolutní člen je minus 1 čtvrtina. Uh, upravit už se to více nedá, než bychom tady třeba napsali místo toho nepravého zlomku smíšené číslo 1 a je minus 1 a 1 polovina. Tak to takhle necháme. Máme vypočítaný druhý příklad. Zběžně kouknu, jestli nám to vyšlo správně. Na polovina dvě třetiny je to dobře. První příklad 4x minus 6 pětin máme taky dobře. Tak a jdeme na třetí, kde máme zase odstranit závorky. Před touhle závorkou nic není, je to jako kdyby tam bylo plus. To znamená, opíšeme i ze znamenky to by bylo tady plus dvě třetiny, připomínám, že to je plus sedm desetin, taky plus před závorkou minus, budeme měnit, plus obsad. Jdeme na to. Plus před první závorkou znamená opiš to i s těmi znamínky. Plus pět šestin a na druhou. Tady je třeba to obsat pečlivě, pokud to děláme rychle, tak pohlídat si, aby jsme tam neudělali chybu. Minus před závorkou znamená změň znamenka. Každé znamenko změnit a pečlivě obsat. Minus změníme na plus 5 třetin. A plus mi říká opiš. Hotovo. Odstranili jsme závorky, hledáme, co k sobě patří. Koukneme se na ty mocniny. Základ je tady A, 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 A. Takže podle abecedy řadit nebudem. Koukneme na, na, ty exponenty, na druhou, na prvou, na druhou, na prvou, na prvou. Řadíme se stupně podle exponentů, takže přednost má to a na druhou, včetně těch koeficientů, takže k sobě patří tyhle dva jednočleny. Sečteme si, dáme si dohromady ty koeficienty, takže plus 5 šestin minus 2 třetiny rovná se společný jmenovatel 6 děleno 6 je 1 krát plus 5 plus 5, 6 děleno 3 je 2 krát minus 2 je minus 4. Různá znamenka, znamenko podle většího čísla odečtem, od většího menší 5 minus 4 je 1 šestina je koeficient, to je proměné a na druhou, takže plus 1 šestina a na druhou Škrtnu si, s čím jsem teď učítal a podívám se, co je na řadě. Na řadě je nyní ta proměna A, včetně těch koeficientů, takže to tento jednočlen, druhý a třetí. Dáme si dohromady ty i koeficienty, to znamená minus tři čtvrtiny plus pět třetin plus sedm desetin rovná se.

Dáme si k sobě ty kladné. 100 plus 42 je 142 minus 45. Šedesátin rovná se. 142 minus 45 je 100 minus 3, to je tedy plus 97 šedesátin, to je plus 1 a 37 60, buď to tam zlomku nebo smíšené číslu. Tak to je ten koeficient, který patří k tomu A, včetně znamínka napíšeme plus 97,60, a nesmím zapomenout a napsat na tu motu mocninu. Škrtnu, co jsem teď počítal, tyto tři jednočleny a už mi tam zůstaly jenom ty, ty absolutní členy. Takže dám dohromady, už to napíšu sem, tady místo máme. Takže plus 9 desetin minus 3 osminy rovná se společný jmenovatel desítky osmičky je 40, děleno 10 4 krát 9 je plus 36, minus 40 děleno 8 5 krát 3 je 15. Různá znamenka, znamenko podle většího čísla odečtem 36 minus 15 je 21 čtyřicetin, to vykrátit už nejde, je to menší než jedna. Takže to je ten absolutní člen plus 21 čtyřicetin bez to je proměné. A to je výsledek toho posledního příkladu. Ještě kouknu, jestli nám to vyšlo. 97, 60 a 21, 40 Výborně. A to je pro dnešek všechno. Ahoj.